Daleko předaleko jsou hrdinové ze slavných legend. Tak vzdálená jsou slova vyprávějící příběhy mužů s meči zářícími stříbrem a srdci planoucími zlatem. Odešli a místo nich se v legendách napsaných stejnými slovy objevily zrůdy, pro které pojmy čest a spravedlnost jsou stejně nepříjemnou drobností jako skvrnka rzy na jílci jejich meče. Jak sliská musela být Vahargemova slova, jimiž přesvědčil krále, že to on před 10 lety stanul v nejvyšším patře magické věže Skeldal a tam vybojoval bitvu s démonem. Jak hloupí museli být mágové, kteří jeho příběh potvrdili. Vy bláhoví vládci, vy bláhoví učenci, stvořili jste netvora a netvor vás už dávno přerostl. Pamatujte si, tak dopadne každý, kdo se bude protivit zákonům. Každý, kdo se postaví řádu. Budu vám vyprávět svůj příběh. Dost možná už jste někdy podobný slyšeli. Je to příběh stejně starý jako sama touha pomoci. Stalo se to v dobách prvního roku mých studií na Věhlasné magické univerzitě v královském městě Moharn. Můj otec, nižší venkovský šlechtic a správce jedné zapadlé provincie, o které jste pravděpodobně nikdy neslyšeli, se rozhodl utratit poslední část rodinného pokladu za nejistou možnost, že bych zde mohl rozvinout talent, který se u mě projevil ještě když jsem byl malý. Bylo to také v dobách, kdy se správy Moharnu ujal Vahargem, válečník a hrdina legendární bitvy v magické věži Skeldal. Moji dva přátelé, Alisk a Kalak, byli mými druhy v nejedné pitce bezstarostného studentského života. A právě jednoho takového večera se to stalo. Můj anděl strážný se na chvilku otočil. A když se podíval zpět, já už tam nebyl. Ten večer padla řeč právě na Vahargema. Už dávno se ukázalo, že není tím čestným hrdinou, jakým se na začátku zdál být. Kolem jeho osoby bylo mnoho podivného. Jeho původ byl obestřen tajemstvím. Nedokázal vysvětlit, proč se nikdo nevrátil ze Skeldalu s ním. A jeho vláda se pomalu měnila v diktát. Na univerzitní půdě byl předmětem mnoha diskusí a dohadů. Jeho jméno se však vyslovovalo s obavami a tichou opatrností. I když mi bylo jasné, že Vahargem je Aliskovým vzorem, ostatně jako byl mnoha jiným kadetům vojenské akademie, přesto jsem se neudržel a to, co se na univerzitě jenom nesměle šeptalo, jsem mu tehdy řekl naplno. Došlo ke strašlivé hádce. Spolu s tím, jak argumenty ztrácely na síle, nabývaly na hlasitosti. Ke slovu se dostávaly urážky. A nakonec, vzdor Kalakově upřímné snaze spor uklidnit, došlo na hrozby. Alisk nechtěl nebo nemohl vidět očividné. V tu chvíli mi to ale bylo jedno. Jeho poslední hrozba, tak neurvalá, mě zprutka zdvihla ze židle a donutila odejít. Snad by to tak skončilo. Avšak ještě někdo jiný poslouchal náš hovor. Druhého dne ráno mě čísi ruce na Vahargemův rozkaz vytrhli z mého života a uvrhli do nějakého jiného, naprosto cizího, studeného. Za šíření pomluv, za neúctu k zákonu, za rozvracení řádu, odsuzuje se k doživotnímu vyhnanství na korvy Trikoly. Je to další videoserie, tentokrát na Brány Skeldalu 2, pátý účetník. Tady je to úžasný. Skoro jak kdyby to... No ještě to není úplný kolečko. A musí se to držet. Levým tlačítkem musím držet na to, abych otevřel menu. Nestačí kliknout nebo tak. Pravým tlačítkem se evidentně chodí. Úžasný 3D animace. Musím mít, nebo je to 3D převedený na 2D, netuším teďkom, ale... Dle těch stínů... Protože jsou pod tím stíně, tak bych řekl, že je to 3D s 2D pozadím. To 2D pozadí je spritované, jako i pěkný. Chtěl jsem říct hromadu věcí, samozřejmě jsem všechny pustil z hlavy, každopádně. Jak se teď to dělalo? Nic. V skutku nic. Tady jsou kouzla. Je 5 typů magie.
oheň, země, vzduch, voda a ilumináti, osvícení. Původní hře to byla mysl. Netuším, co je to v těchto hře, ale to je fuk. Tady je zdraví, tady je magická energie, momentálně nula. Na styl Diabla. Co tady máme? Uložit hru, načíst hru, nastavení. Zruším si se dovitová, zobrazovat titulky, otázka, kolejme. To na max. Peníze. Edgar, tady to jsou vlastně jeho vlastnosti Edgarova. Jinak asi to trošičku rozvedu. Brány Skaldolu 2. Jednička byla Dungeon RPG. Dungeonovka. Dvojka je z nějakého důvodu, netuším z jakého, adventura z prvky RPG. A ty názor na moc nemusím, protože většinou nebývají udělaný moc dobře. Tady už si nevzpomínám, když jsem to poslední hrál, jak jsem byl děcko, takže možná poté jsem byl úplně blbej. Magické a magický zkryté objekty se projeví. Já bych řekl, že ta hra nebude moc kvalitní. Jen jsem to řekl, že nevím, jak ta hra je moc kvalitní a tady vidím zkryté, místo skryté, dobře. Takže žeštino. Mám věděl, že se tady magickou ochranu bariéru. Magický štít, že zláků, že léčivý dotyk. Úroveň trofeje, to jsou vlastně zkušenostní body, životy, magická energie, útok, obrana, rychlost, lehce. A ukončit hru. Nedá se navrátit do hlavního menu, nikde není nastavení. Já to hraju fokně, přišel jsem na to, jak to nakonec hrát fokně. Je to tak nějak složitější, protože to nemá žádný nastavení, nic. A je to automaticky ve full screenu vždycky. Tady jsem na to přišel, na to samostatný video, který bude v seznamu videí s tímhle videem taky. Jak jsem říkal, netuším, proč tady tahle ta hra je udělaná. Brány Skaldolu, vychází z Brány Skaldolu jedničky. Ale nevím, proč to je adventura. Adventury mám rád, ale jakmile to má prvky RPG, tak je moc nemusí, musí to být udělaný kvalitně. Tady to je inventář, to jsem taky ještě neřekl. Šipečky, jo, vpravo, nejsou ani označitelný, nic, klikám. Když se mění grafická část, to nevidím. Ale musí být ty RPG prvky vyvedený dobře. Příklad, kde je to udělaný dobře, kombinaci adventury a RPG, je... Původně se to jmenovalo Heroes Quest, Hrdinův úkol, ale kvůli copyrightu to bylo změněný. Je to celá série, je to pět her. Quest for Glory. Tak. Asi můžeme započít tady tuhletu hru. To byl jenom takový předslov. Tak. Podívejme! Z Moharnu nám poslali čerstvé maso! Totiž... Tak za co pak tu jsi? Abych pravdu řekl, tak vůbec nevím, jak jsem se na tohle místo dostal. Všechno je takové zmatené. Zřejmě nějaký omyl, ale ten se jistě brzy vysvětlí. Omyl? Kdyby mi odpustili den stresu pokaždé. Když tohle slyším, tak už jsem dávno na svobodě. A proč tu vlastně jste? Já si tu odpikávám spravedlivý trest. Za co? Za paměť. Za co? Za paměť. A jak dlouho už tady za tu paměť jste? Tak to už si nepamatuju. Jak vidíš, snažím se polepšit. Já tu dlouho nebudu. No to jistě ne. Dávám ti v lepším případě 5 dní. Myslíte, že to půjde tak rychle? Že se můj případ prošetří a mě pustí domů? Ne. Myslím, že zemřeš. Nesmysl. Já se odsud nějak dostanu. Tak z těchhle řečí mě vynech, hochu. To je snad pro nás. Starče? Ano, hochu. Proč je tady tak prázdno? Všichni jsou zalezlí ve svých chatrčích a snaží se přežít další den. Ale kde jsou ostatní z našeho baráku? Ti už spí jinde. Kde jinde? Většinou na dně. Jak na dně? Aha, chápu.
Už se odsud někdy někdo dostal? Já se o takové věci nezajímám, hochu. A tobě to radím také. A co po třetí? Od starce už se asi nic nedovím. Těžko říct, jestli se jen se mnou nechce bavit, nebo opravdu nic neví. Co i dalšího řekl?